Ahoj, já vás vítám u dnešního videa a dnešní video bude speciální a bude to na knihu Na smrt, kterou napsal Josef Karika. O této knižce se hodně mluví, hodně lidí četlo, někdy jsou rozporuplné názory. Každopádně tato kniha má vysoké hodnocení, na databázi knih má 94%, což je velké číslo. Já jsem viděl také video na tuto knihu, kterou natočil Ondra, kanál Incognito Reader, a dále jsem viděl také video od Irenky, takže oba se hodně rozmluvili. Ondra 36 minut, s ním tam byla jedna kamarádka a potom Irenka to hodinu bylo, toho video trvalo jednu hodinu. A byly to docela rozporuplné názory. Irenka tvrdí, že je to kniha jejího života, i její mamce se líbila a Ondra až tak nadšený z této knížky nebyl, hodnotil ji průměrně. Irenka na 5 hvězdiček, Ondra na 3 hvězdičky. Já jsem tuto knihu vyhrál v soutěži, kterou organizoval Ondra, respektive štěstí na, nebo kolo štěstí padlo na Danu, ale ta do komentáře napsala, že pokud by vyhrala ona, tak má knihu poslat mě. Takže já jsem za tuto knížku rád. Děkuji za poslání. Já musím říct, že tuto knížku jsem už v minulosti držel v ruce, ale nedal jsem se do čtení, protože mě odrazovala ta šířka té knížky. Takže je to taková bichle, která má 700 stran. Takže kvůli tomu mě to odrazovalo, že bych to měl na hodně dlouhou dobu. Ale když jsem tuto knížku vyhrál, tak jsem byl rád a čekal jsem, nebo byl jsem zvědavý, jak se mi tato knížka bude líbit. Takže tato knížka má dvě části. V těch videích, které natočila Irenka a Ondra, tam hodně dohloubky tuto knížku rozebírali. Já už tak dohloubky mluvit nebudu, takže doma zájem může se na ta videa podívat. Já musím říct, že se mi ta knížka líbila. Hlavními postavami jsou Karel Schmidt a Viktor Hiller. Takže jsou to kamarádi, vyrůstají v městě Ružomberok na Slovensku. Příběh se odehrává v letech 1928 až 1945. A jednoho dne dojde k určité události a Karel se odstěhuje do Německa se svou rodinou a Viktor se odstěhuje do Spojených států amerických. Takže ta první část nás seznamuje s tím, jak Viktor odjel do té Ameriky. Já musím říct, že se mi líbila i ta část mafiánského prostředí. On tam má tetu se strýcem, ale později vstoupí k mafii. Přidá se k mafii, takže má na svědomí řadu životů. Ale každopádně, když oni tam probírali ty postavy Karla a Viktora, tak já musím říct, že jsem toho Viktora měl rád. Samozřejmě, když se přidal k té mafii, tak tam musel vykonávat úkoly, byl svědkem lidí, kteří přišli o život. Ale každopádně potom té druhé části, která už se týká té Osvětimi, tak tam se zastal různých lidí, pomohl různým lidem. Takže i to, že byl v té mafii, tak si myslím, že ho to zocelilo. Jinak by asi nebyl tak silný v tom koncentračním táboře. Takže tomu určitě pomohlo. Takže jak říkám, mně se líbila i ta část mafiánského prostředí. Já jsem nečetl možná snad jednu knihu v životě o mafii, ale jak jsem vám řekl, takže sleduji v současné době stále seriál Chobotnice, to je o mafii, už jsem v 7. řadě, takže mně se líbila i tato část. Takže první část, ta se popisuje ten Viktorův život v Americe,
a také Karlův život. Karel se stal lékařem a přidal se potom k Němcům. Takže tato kniha je opravdu nabitá hodně informacemi. Kdo se zajímá o druhou světovou válku, čte příběhy z druhé světové války, tak tam opravdu najde hodně informací, které jsou založeny na skutečných událostech. Samozřejmě ten příběh Karla a Viktora jsou samozřejmě smyšlené, ale ty události jsou založeny, jsou podle skutečných událostí. Takže Josef Karika si nastudoval hodně pramenů, určitě mu příprava knížky trvala dlouhou dobu, si myslím, jednak tou přípravou a jinak samozřejmě tím napsáním. Na Slovensku vyšly dvě části, dva díly, u nás vyšel jenom jeden. Takže jsou tam dobře vykresleny i různé postavy, třeba Rheinrind a Heydrich. Je tam také zmínka o Himmlerovi a člověk se opravdu dozví hodně informací. Takže z tohoto pohledu si myslím, že ta knížka může být přínosem pro čtenáře, kteří se zajímají o druhou světovou válku, nebo třeba pokud nečetli ještě nějakou knížku z druhé světové války, tak může být pro ně přínosem. Samozřejmě já jsem některé historické události věděl z minulosti, ale o některých jsem slyšel úplně poprvé, takže probírají se tam vznik stran jako SA, SD a celkově ten průběh, než došlo ke druhé světové válce, to, co tomu předcházelo, třeba Křišťálová noc, Noc dlouhých nožů. A bohužel Karel se přidal na stranu Němců, plní rozkazy Rheinrinda Heydricha a souhlasí s tou myšlenkou, že Židé za všechno můžou a že nejlépe bude, abychom se jich zbavili. Takže to byla hrůza. Ondra říkal, měl tam výhrady, takže mě také se pletlo třeba jméno Viktor Hiller. Mně častokrát naskočilo příjmení Hitler. Takže to bylo zajímavé, ale postupně jsem si na to zvykl. A potom ještě autor tam střídá křestní jména a příjmení, třeba někdy řekne Viktor a podruhé třeba na dalších stránkách je Hiller, takže neměl to sjednocené. Myslím si, že lépe by bylo, kdyby to pojmenoval jenom křestním jménem. Na čtenáře by to působilo lépe. Já musím říci, že tato kniha obsahuje hodně násilí. To je určitě pravda. V té druhé části, která už je zaměřena zejména na tu Osvětim, tak opravdu autor se hodně popisuje násilí a je tam vylíčeno plno hrůz. A nejhorší na tom všem bylo, že také líčil i nebo popisoval násilí na dětech. Takže to opravdu bylo hrozné. A když jsem si potom vzpomněl na Ondrova slova, tak jsem si říkal, jestli bylo nutné, aby třeba zrovna takovou scénu, která tam je, jestli bylo nutné, aby to takovým způsobem tam psal. Takže ten koncentrační tábor Osvětim je vylíčen dobře, všecko, co se dělo, tam je popsáno do nejmenších podrobností, včetně toho násilí. Ta knížka, musím říct, že byla pro mě čtivá, ale byla těžká v tom slova smyslu, že tam bylo hodně násilných scén, hodně hrůzy a nečetlo se to z tohoto pohledu úplně lehce. Na druhé straně
to, co to je, co je tam popsáno, si myslím, nebo určitě se to stalo. Takže si myslím, že autor zase tak, že si nic nepřikrášloval, ale není to veselé čtení. Je tady psáno, že je to mix historické ságy a thrilleru. Já jsem tam pozoroval nějaké prvky thrilleru. Bylo to napínavé v určitých částech. A akorát ten závěr knížky mohl, si myslím, že mít lépe napsaný. Tam mi to trošku, když si to běžel úplně do toho závěru, připadalo trochu přitažené za vlasy. Takže Viktor byl hodně odvážný v tom koncentračním táboře, ale toho Karla jsem já neměl rád, jako by se mu zatemnila mysl, zatemnil mozek. A prostě jsem ho nechápal a dělalo se mi z něj špatně. Takže měl určité okamžiky, kdy se jakoby vzpamatoval určitém úseku, určité části, ale potom stejně najel do starých kolejí a pokračoval v tom, co si myslel, že je správné. To znamená, čím více zemřelých Židů, tím lépe. Vzpomínám si, že to je v knížce, v tom koncentračním táboře samozřejmě vystupoval i doktor Josef Mengele. Já jsem u něho četl kdysi knížku, takovou biografii. On potom se dostal do Argentiny, utekl a nikdy ho nechytili. Říká se, že asi údajnou příčinou jeho smrti bylo, že se utopil, on byl potom i hodně nemocný, takže kdo ví, kde je pravda. Možná, že spáchal sebevraždu na tom sklonku života, kdy měl bolesti. Těžko říci, každopádně nikdy ho nechytili, aby vykonali, aby prostě ho popravili za ty všechny zvěrstva, které vykonával. Samozřejmě je známo, že on se nebo hledal, když byl apel, tak hledal dvojčata nebo lidi, kteří jsou různě deformováni, třeba trpaslíky, nebo když ti lidé měli nějaký jiný handicap, a potom prováděl na nich různé experimenty, různé pokusy, o kterých se dočtete, a právě tam je taková scéna, kdy uplatňoval jeden, nebo kdy uplatňoval pokus na dítěti. Takže z toho mi opravdu nebylo dobře a říkal jsem si, jestli ten autor to tam musel dávat, jestli to bylo nezbytně nutné, jestli by se to neobešlo i bez toho. Takže říkám, je tam opravdu popsáno hodně toho, i jak museli lidi nahnat do převlékárny, tam se museli převléct, sundat všechny šaty, pak museli jít do sprch a pak byly různé do sprch a potom samozřejmě se pustil plyn, lidé zemřeli a potom byli převezeni výtahem a potom byli hozeni do pecích a byli spálení. Takže já jsem navštívil v minulém roce Osvětim 1 a také Osvětim 2 v Březinku, německý název Auschwitz 1 a Auschwitz 2 Birkenau. Takže už jsem na minulosti natočil video, tam jsem povídal, pár slov jsem řekl na to. Takže Osvětim 1, ta prohlídka trvala 2,5 hodiny, vstupné stalo 300 korun, průvodkyni jsme měli, ta mluvila rusky, bohužel jsme museli bychom čekat 2 hodiny, abychom měli slovanskou průvodkyni, tak jsme si vzali raději ruskou,
Mamka umí rusky, takže to nebyl problém. Ale ani kdyby mi neřekla nic, co vykládala ta průvodkyně, nemusel mi nic říkat, mi stačilo jenom vidět, když jsem procházel. A všecko jsem pochopil. A potom Osvětím 2, tak tam se neplatí vstupné, tam bylo méně lidí. Té Osvětím 1 bylo strašně hodně lidí. Takže tam jsme opravdu chodili. Bylo to hodně rychle. Myslím si, že to mělo trvat déle. Skončili jsme o 10 minut dříve. Škoda, že se tam nepromítal nějaký film, když už jsme tam byli. A zaplatili si to vstupné, ale opravdu byly tam velké řady, takže bylo to takové všechno narychlo. Mělo by to možná být jinak uspůsobené, že by třeba jedna skupina začala určitou dobu a druhá skupina by třeba šla o 10 minut později, aby tam byl větší prostor, protože když ta průvodkyně něco říkala nám, tak jsme slyšeli, jak další průvodkyně říká své skupině, takže se to takhle přebíjelo. A v té Osvětimi 2 bylo méně lidí, takže tam byl větší prostor, takže jsme to prošli. A já jsem mi natočil i takové video na 5 minut, ale já jsem to tam potom nevkládal na YouTube. Takže jak hodnotit tuto knížku? Já nemůžu dát 100%. Byly tam nějaké nedostatky, které jsem uvedl. Ten závěr, v tom závěru se také píše o slovenském národním povstání. Takže myslím si, že v knížkách o tomto tématu jsem moc nečetl. Takže to bylo zase, bych řekl, něco pro mě nového. Ten závěr mohl být lépe zpracován. Takže tato knížka v sobě hodně bolesti, utrpení, smutku. Nevím, jestli to bude pro všechny čtenáře, ale každopádně, kdo by si chtěl přečíst, tak určitě může. Takže řekl jsem si, že 100% by bylo hodně, 80% by bylo asi málo, takže já bych to viděl na těch 90%. Dozvěděl jsem se i informace, samozřejmě je tam popisovaná ta Osvětím a všechny věci, a potom i jinde, kde se dělaly nájezdy na ty Židy v dalších státech. Takže byly to hruzy. A ještě, co tam měla se tam také postava maďarského lékaře Miklós Nýžli, myslím, že se jmenoval, já jsem od něho četl knížku. Byl jsem Mengele asistentem. On asistoval doktoru Mengelevi. Takže myslím si, že si dal autor hodně práce s vykreslením těch postav, které tam vystupují. A člověk se tam dozví hodně věcí z té historie. Má takový ucelený přehled. Ale opravdu čtenář musí počítat s tím, kdo se rozhodne číst tuto knížku. Musí opravdu přistupovat s tím, že těch hrůz, násilí je tam opravdu hodně. Mně se líbily obě dvě části. Kdybych to měl zrovna, tak ta část mafie je trochu méně v porovnání s tou Osvětimi, ale i ta část mafiánského prostředí se mi líbila. Takže už jsem to říkal, když jsem natáčel video o Chobotnici, že prostě když se někdo přidá k těm mafiánům, tak už horko těžko může odejít, třeba počas se zjistí, že to není nic pro něho a rozhodl by se odejít, ale není to tak jednoduché. Takže byla to skutečnost, ta Amerika byla také popsána, Viktor si myslel, nebo z těch dopisů, které dostával, si myslel, že tam bude jiný život, bude pro něj lepší perspektiva, lepší podmínky k životu, ale zjistil, že to je ještě horší, než tam, odkud přišel.
Takže tam to je také popsáno dobře. Takže říkám, kdo nečetl, zkuste. Napište mi komentář, jestli jste tuto knihu četli. Já jsem dal i tuto knížku na Instagram. Takže někteří mi napsali komentář, někteří četli. Takže mi můžete napsat do komentáře pod video, jestli jste četli tuto knížku, co na ní říkáte, jak ji hodnotíte, nebo případně jestli plánujete, že si knížku přečtete, tak mi také můžete napsat. Takže já osobně jsem za tuto knížku rád. Já se určitě časem některým věcem vrátím. Pročtu si třeba ještě nějaké věci. A hodnotím tuto knihu na 90%. Takže to by bylo všechno. Já nebudu zbytečně prozrazovat další věci. Nechávám to na vás. Pokud se někdo rozhodne přečíst, tak aby sám to zhodnotil, sám se začetl. Já jsem si myslel, že tu knihu budu číst hodně dlouho a nakonec jsem ji přečetl za 4 dny. Takže musím uznat, že Josef Karika píše čtivě, takže člověk začne číst a nechce přestat, ale těch hrůz tam bylo opravdu hodně. Já jsem od tohoto autora četl dvě knížky v minulosti a byly to knížky Trhlina a Tma. Takže opět, možná je to autor, když napíše nějaké knížky, tak jsou takové rozporuplné názory. Ale já musím říct, že se mi ta Trhlina líbila. Já jsem ji asi četl před 2 roky. A takže hodně lidí si třeba stěžovalo, nebo hodně čtenářů si stěžovalo, že ta knížka měla pomalý rozjezd, to je pravda. Ono se to rozjelo, zdá se mi až kolem té strany 100. Ale mně se tato knížka líbila. Nevadil mi ten pomalý rozjezd. A jak už jsem řekl kdysi v jednom z videí, tak já jsem určitou část četl v noci a to jsem neměl dělat. Ta knížka mi nahnala hrůzu, takže při čtení jsem se bál, takže já jsem to potom raději stopl a četl jsem potom na druhý den přes den. A líbilo se mi také v té knižce, že tam bylo i různé takové články, novinové články, ve kterých se psalo, kdy se lidi ztratili a nikdy se nenašli. Takže mě osobně se ta Trhlina líbila. A byl jsem zvědavý také na knížku Tma. Hodně jsem se na ní těšil. Vzpomínám si, že jsem si půjčil v knihovně. Ale bohužel mě ta Tma se moc nelíbila. Jsem to hodnotil průměrně. Vadily mi tam vulgarizmy. A moc mě ta knížka nezaujala. Takže, a napsal samozřejmě další knížky Josef Karika. Napsal knížku a teď se mi zrovna nevybavuje to jméno, název té knížky. Ale je to něco jako ve stylu knihy To, kterou napsal Stephen King. Takže já si myslím, že ještě vyzkouším nějaké knížky od Josefa Kariky. Takže kdo nečetl, chtěl by vyzkoušet, tak zkuste tuto knížku. Jak říkám, hodnotím ji na 90%. Takže já vám děkuji za zhlédnutí videa a třeba někdy příště. Děkuji Ondrovi za poslání knížky. Kdo by chtěl se dozvědět další podrobnosti, může se podívat na jeho video nebo na video od Irenky, tam je to ještě podrobněji rozebráno, ale já si myslím, že to stačí. Pokud někdo natočí ještě o této knížce, řekne něco, tak já se podívám a budu zvědavý, co ostatní říkají na tu knížku. Takže mějte se fajn, ahoj.